Ne, pac, tak. A pac, sedni. Sedni. A high five. A high five. A pac. Pac. Šup. Aďo, pac. Pac. Ne. Ho. A sud. A ještě jeden sud. A ještě jeden sud. No já. Tak pojď sem. Pojď. A mrtvolku. Mrtvolku. Tak, sednout. Sedni. Pac. High five. High five. Dolů, tak. High five. A pac. Pac. Aďo, pac. No. Sud. A ještě jeden sud. A ještě jeden sud. A ještě jeden sud. A ještě jeden sud. A ještě sud. A ještě sud. Už ne. Dobrý. Šikulka. Pojď. A jdem. Sud. A ještě sud. A ještě sud. Sud. A ještě sud. Ještě sud. Ještě sud. Jdem. A ještě sud. Ještě sud. Ještě. Tak. Šikulka. Sud. No pojď, sud. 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 Hole. Jedem, sud. Další, jedem, sud. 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 Sud, Aďo, jedem. Sud. Adame, sud. Hodem, sud. Jedem. Aďo, sud. Hodem, jedem, sud, pojď. Sud. Hodem, sud. Už nemá sílu. Ale jdem. A sud. A sud. A sud. Hodem, sud. Sud.